Jo, oh, já jsem gotový, vítejte u dalšího DPS World of Tanks s tankem T69 a slibuju, že tady to už je na velice dlouhou dobu poslední video s tímto tankem, takže už vás tady otrvat nebude, protože už za prvý už je videí s tímto tankem hodně a za druhé taky už skoro mám vyexpenu T54E1, ještě pořád nějakých dobrých 30 tisíc, ale to už bude vyexpeno. No, vlastně to může být ještě nějakou chvíli, ale to už nebude to až tak dlouho trvat. A tady ta hra je v podstatě, jak by asi správné zakončení nějakých videí o tanku mělo být. Této hře dostanu, můžu to naspoilerovat hned už. Ono už to kolikrát je vidět i třeba z náhledového obrázku nebo tak, že v této hře dostanu tankistu hrdinu. A je to hra na Prochorovce. Tier 8. Je tady docela dost týru 8 na každé straně, ale je to doplněno hodně týry 7. Ani žádný týr 6 tu není až našeho Churchilla, který tu je teda dost nešťastně. A jich MT25, která se za týr 6 moc počítat nedá. Jako to, že je tady v takovém matchmakingu Churchill, to je fakt jako už rasismus, to už není možný. Protože Churchillové a to jsou strašný, až na ten týr 5 proti tankům vyššího týru. A jako když je tady jediný tier 6 a oni nemají ani jeden tier 6, akorát scouta, a tady mají taky dva scouty, tak to je fakt jako už, to už jako zavání nějakou konspirací nebo ničím. Každopádně tady jsem v křoví, on mě vidět nemůže, dokud nevystřelím přesně jako takto, ale já jsem ho chtěl dostat z hry, nebo aspoň ho dvakrát trefit, víte, že to prostě blskově. A než jste se nadali, tak já už jsem se zmizel, ovšem teď mě tady trefilo něco. Ale dingu jsem to. Ona, ta 69, ten pancíř na ní je velice takový troll. Řekněme, to se nedá říct, že by byl spolehlivý, ale kolikrát zvlášť do té věže něco dingnete, kolikrát vás zase propojují úplně v pohodě, ale pak, jak říkám, se nikdy úplně zázračím a skoro nemůžu ji propálit. Souboje T69 versus T69, když se nepoužívají goldy, občas bývají velice zajímavé. Každopádně není to pancíř, na který byste se mohli spolehnout, to opravdu není. Navíc ta slavná MT25, která tu je úplně nějak hlupě, tak je tam někde na prostředku a pálí to do nás do boku, nebo do mě zatím ne, možná jednu do mě napálila a Dingoa, ale tady do mého spodáče včetně Doufona z ACML48 to pálí, jak vidíte, velice pěkně. MT25, na kterou až tak úplně nemůžu. 69, na kterou můžu o něco lépe, ale ne o moc, víte, že mě i spotla dokonce, což je docela divný. To možná byla i ta IS-3. On toto je metko, on to nemá až tak super kamufláž tento tank, on je docela jakoby, není až tak velký, ale ani malý. Nemá tak dobrou kamufláž, jako má třeba T-44 nebo typ 59. Ty mají slušnou kamufláž, víte, že tady mám nabité heaty, jsem nabil. Protože jsem se rozhodl, že ta IS-3 je tady velice otravná. A že bez heatu ji jen tak neprorazím. Protože to potřeba, já fakt skoro v každý hře jako ty heaty použiju. Ne, že bych je použil jenom je, nebo hodně je, ale používám je. Víte, že tady jsem jaký dal. Ono, když používáte ty heaty a když je nepoužíváte, tak mezi tím je jako rozdíl. Je to takový, že prostě s těma heatama tento tank si nebude nic nalhávat, s tím je OP prostě. Kdybych ty heaty nepoužíval, tak hodně her, opravdu hodně her jsem udělal, co jsem rozdal 4000 jsem se poškození, prostě hodně her jsem tak udělal, a kdybych neměl heaty, tak bych rozdal tak 3200 poškození, což je jakový, jakoby standardní pro tier 8 střední tanky. 4700 poškození jako na tier 8 střední tanky poměrně hodně. Není to nějaké úplně tak jako snadné, tady proti té terace více to by bylo plýtvání peněz, goldů a všeho možného. Naštěstí tady byla ta akce na goldy, tak jsem jich nakoupil hodně pro té 69 a ty mi vystačí až do té doby, než vyexpím tu E1, což se samozřejmě hodí. Už jsem se rozhodl, že tady ta IS-3 prostě už musí jít dolů. Ovšem neměl jsem proti ní takové štěstí, jako jsem měl předtím, když jsem ji propálil třikrát, teď mi to dvakrát bohužel Dingo, částečně mojí chybou. A ovšem ta jedna rána, která mu zůstala, bohužel ještě přežil. Naštěstí mě netrefilo nic jiného, kromě ty IS-3 a naše VKčko bylo schopné ho dorazit. Tady to možná vám přišlo jako zbrklé, ale já sleduju minimapu a vidím, že tady
dostupují nepřátelé a že nejsem si úplně jist, za to tady dají moji spojenci. Až věděl jsem, že už je potřeba se vrátit, ale nemohl jsem tady nechat prostě tu jestrojku, to prostě jsem nemohl. Tak jsem to tady risknul a už se vracím. Budu mít podporu tady od UFONa, který tady bude kempit s ACML48, které má na to více než dostatečné dělo. Naopak skvělé dělo bych řekl, že na to má. Víte, že už tady naši skutečně padli. A že tady není nic, co by bránilo náš kep. Akorát já se sem vracím. Teď bych možná jakoby mohl tam naběhnout jako nějaký trotl a zkusit je střílet tady odsaď, ale to by nebylo chytré. Místo toho je můžu jen tady takhle svítit a využívat podpory právě od UFONa a tam Yardy Panthera, co je tam schovaný, který můžou naprosto bezpečně bez toho, aniž by je spotli, pálit na ty tanky, co jsou tady. Teď ještě úplně ne, protože ho nemá v dohledu a každou chvíli ono, když je tamhle, tak dohojíne nikam k té vajce, nebo kousek za tu vajku. Ta 32 je ještě kousek z jeho dohledu, takže ještě na ní pálit nemůže. A když mluvím o dohledu, tak myslím tady ten dohled, to je ta renderovací vzdálenost, prostě nějak, kterou vidíte, ty tanky. To je naše VZ-ko udělalo naprosto trotlovinu, to se jinak říct nedá. Sice je tu hezky nasvítilo, ale k čemu to jako bylo? Je to jako zelený hráč, že udělal tohle, jako dělá si srandu. To fakt nebylo od nich chytré. Víte, že jsou tam 4 tanky se skoro plným životem a ještě tam byl spotový ještě jeden tank. Takže jich je tam hodně, naštěstí zabil už tu K3 a teď můžu ne úplně až tak bezpečně, ale můžu je tady spotit. Přece jenom já když vylezu, tak ze mě nebude vidět moc toho, jenom tady to hodně nangovaný, možná kousek spodního plátu a ne, to nejsou jako snadné hity pro ty nepřátelé, co tam jsou. A jak jim říkám, já tady bych mohl vyjet se zkusit je trefovat, ale to by bylo šílenství, ty by mě rozsekali během chvíle. Jenom tady v pohodě můžu být, zůstat a čekat, až naši moji spojenci na kopci rozsekají. Naše VKčko tam zoufale dělá na minimapu, ale asi si neuvědomuje, že přesně to dělají ty TDčka na kopci. Od toho to jsou i ty TDčka. Že prostě takhle podporují a pálí to z dálky. Víte, že teď mě dvakrát prorazili. Panther 2 a Panther 1. Víte, že ten pancíř prostě je skutečně troll. Tento tank v podstatě nemá gunman tohle, tyhle. Ono je to taky o náhodě. Kolikrát víte, že pěkné hity na můj spodní plát. Ono já nemůžu úplně věc, aniž by do mě nemohli střílet. Ale můžu docela bezpečně vyjíždět, aniž by mě pořádně až tak mohli pálit. Víte, že Panther 2, který evidentně jako ví, že asi nemůže tam zůstat, chce mě věc, ale to je strašná chyba, nemůže vyjíždět prostě na T69, která je krytá TDčky, již nevím, jak moc si toho je vědom. Víte, že první ráno jsem použil na jeho detraknutí, aby na mě mohl sklopit dělo. Vypálcal jsem do jejich zásobník. A než vůbec si to opraví, tak já s mými spojenci na kopci jsme ho zabili. Navíc teďka ještě, víte, že VKčko říkal game over, ale teďka jsme zabili toho Panthera. Můj spojáč UFON zabil právě té 34 a najednou jsou ty na kepu vyčištěný. Tam je 32, která je pro mě na 2 rány, tu zvyčistím jak nic. Jak nic, to je prostě pro mě malinka. Ona je tam nějak, nevím co dělá, jestli je AFK. Asi není AFK, vypadá to, že střílí po Yardovi, ale ani mě tady v těch křovích nespotl a vůbec než jako, než stihla něco udělat, tak už bylo po ní hezky. Ale pořád je tu problém, jako já nemám až tolik života. Je z dvojka z té 22, pokud oba vystřelí, tak mě můžou v poji zabít. Yarda Panther má velice málo života, UFON v TDčku je docela zranitelný a jejich T29 je velice dobrý hráč, před kterým se musíme být na pozoru. Naštěstí IS2 tak dobrý hráč není, což nám hraje do karet. V tuto chvíli jsem prostě věděl, že tady tu hru šestě vyhrajeme. Už vlastně předtím, jak jsme tam pepřili na tom kepu, tak on se to dalo. Teď víte, jsem nasytil 29, která je tady, což bylo poměrně překvapivé. Já bych na ní vyžděl, bylo by to hloupé. Radši si počkám na pomoc. Víme, že IS2 má posled spotla tady. A tam právě vyjíždí UFON, že by ji rád zabil. Protože nemůže si dovolit jako nějaký vyjet sem a nechat se trefit za 400 vodní do boku, to by bylo velice nepříjemné. Ale ona, jak jsme zjistili, tak byla trošku podlá a přemysťovala se, protože víte, on tam vyjel. A nejenže on nic nespotnul, ale ani jeho nic nespotl, takže během chvíli bylo více než jasné, že oni tam ona tam není. Už tady říkám, aby mi radši jeli pomoct co nejchleji, protože jsem se v tuto chvíli bál, že by náhodou
Mohla je zvyka věc do zadku, trefit mě a pak by byla 29 a zabila by mě. Takže 29 se asi na mě snaží jako vyprovokovat, abych na ní vyjel, ale to bylo velice hloupé, protože by mohla sundat docela dost života. Mohla tam by být někde je zvyka schovaná ještě. A já bych ji nezabil na jeden zásobník. Na jeden zásobník většinou rozdáte tak 1000 poškození, okolo tisícovky. Nikdy méně, nikdy více, záleží hodně na tom, jak moc to rozdáváte nadprůměrné nebo podprůměrné, ale v dnešní době už jsou ty rány hodně okolo průměru, takže celkově je to vždycky jako okolo tisícovky. A to prostě to možnost rozdat okolo tisícovku poškození během tak krátké chvíle je ohromně silná. Spousta tanků prostě tomu podlehne během chvíle, prostě ani nestihne nabít kolikrát, když vás třeba jednu ranu netrefí, tak je v pekle. Co já tady dělám? Já se nesnažím tu IS2 nějak moc po ní střílet, jenom tady vidím, že křoví, tak by mě se nemusel spotnout. Tady je ta 20, co jsem se bál. Já jsem se bál, že už vyjedu na ní, takže ona mě možná trefí a trefí mě 29 ze zadu, což bylo něco, co jsem si nemohl dovolit. Takže ona mě spotla, takže nemá asi. Ona má základní věž, takže její dohled je mizerný a tudíž mě tady nevidí. Já mám dohled 400 metrů, tudíž jsem ji viděl a teďka jak tam stál, tak stejně jsem ji už potom zmizela mi, ale dal jsem do ní pár solidních rán, dvě nebo tři. A teď tady společně s Ufonem vyjedeme na tu T29. Nabití zásobníků je tady velice rychlé, to je v podstatě jak nic, toho si ani nevšimnete skoro to nabíjení toho zásobníku, to je velice příjemná věc tady. A hlavně to nabíjení mezi střelama je parádní. Víte, že 29, já se snažím, já jedu pořád dopředu, proč to dělám, aby mě náhodou netrefila IS2 ze zadu samozřejmě. Tak už si myslím, že jsem snad v bezpečí a začnu pracovat na té T29. Víte, že během chvilky, radši si tady doměřím, během chvilky 845 poškození. Vůbec než stihla vůbec zjistit, než měla šanci zareagovat nebo něco udělat, už bylo po ní. Alfon už tam zbyl na malém životu, ještě jsem ho zachránil, kdo ví, jak by to dopadlo, kdybych nepřijel, ale prostě to, že během 6 sekund vypálcala té 1000 poškození, to je opravdu velice silné a to, ten fakt, že máte Goldy, který mají 300 penetrace, to je opravdu, dělá tento tank OP tankem, to dělá prostě, to je opravdu moc silné, s tím prazíte, když míříte dobře všechno ze předu. Když říkám dobře míříte, samozřejmě ve hře podle mě sam neexistují gohdy, kde byste mohli prorazit všechno kam chcete, to asi není prostě tady v té hře. Takže musíte mířit všude, třeba na spodní páty, do spodního pátu byste měli prorazit opravdu skoro všechno. Případně, teda jako mě foše, tam byste mohli třeba mířit ač na ty jiný weak spoty, ale do těch weak spotů to opravdu stačí, do spodních pátů také. Spoustu tanků s tím propadáte úplně v pohodě. S tímto tankem, když máte dostatek goldů, já tady vozím tak 24 APček a 16 heatů, víte, jsem jich vystřelil polovinu těch heatů, tak většinou mi to stačilo a dokážete s tím zatopit velice dobře i desítkám, protože takhle v desítkové bitvě jsem byl na temném úbojí, jsem si řekl, už jsem byl frustrovaný, chtěl jsem vyhrát, nabil jsem heaty. Za tu hru jsem rozdal 4700 poškození, jako tier 8 metko na takové hloupé mapě, jo. A většina toho bylo 9 a 10. To je prostě, tento tank není vybalancovaný, není. Kdyby neměl ty hity, nebo s takovou penetrací ty hity, tak by byl vybalancovaný a takto, ani náhodou. Prostě to je vtip, jako tento tank by měl správně být, že má nejíždět do boku a vypácat to tisícovku poškození. Ano, to můžete udělat úplně bez problémů, že problém je, že díky těm hitům to ani nemusíte dělat. Tady víte, o, SM-5, přijedete, ona vystřela. Ještě než má šanci vůbec nabít půlku rány, vy do ní vypácete 1000 poškození a už veselé odjíždíte a ona vás nedožene. To je prostě síla toho tanku a ještě máte to skopení dělat, tudíž můžete využívat i terénu. Tento tank vybalancovaný není ani náhodou. Potřeboval by nerf a řekl bych, že všechny americké zásobníky jsou více či méně OP. To jsem sálenčka rozhodně jako není až tak OP, ale když to porovnáte s 1375, tak je. 69, ano, rozhodně. 54E1 taky. 57 heavy, o tom se nebude diskutovat, dokonce už i Wargaming oznámil, že ji nerfne. Ale to bude prý až za pár patchů. 8.8 ani 8.9 to prý nemá být snad až díl, takže toho se jen tak asi nedočkáme. Ale tyto tanky jsou prostě OP, to je jako možnost rozdat v tomto případě 1000 poškození během tak krátké chvilky
pak zajet a ještě než se k vám dostane, už máte zase nabito, to je strašný prostě. To jsou prostě tanky, kteří si říkají, on má 500 života, tak na něj přijedu, zabiju ho. A on přijede, dáme jednu ránu, která ani není z té, že prorazí nebo trefí. A než se naděje, tak já už do něj dám jednu, druhou, třetí, čtvrtou a hele, on je mrtvý a on si říká, what? Prostě tak to je prostě problém. V tuto chvíli to skutečně vybalancované není. Stejně jako KVNS není vybalancované na šestém týru, tak tady to není vybalancované na tomto týru. S tímto tankem mám výrazně, no výrazně, mám s tím rozhodně mnohem větší, no mnohem, mám s tím větší průměrné poškození než s Pershingem i Centurionem, s kterýkoliv jiným týr 8 středním tankem. Skoro s tím mám i přibližně stejné, možná skoro budu mít i větší poškození průměrné než s IS-3. A většinou, snad nikdy ještě, možná tak u devítek, tam jedině mám přibližně stejné poškození jakoby mezi metkama a hevinama. Metka je většinou vždycky méně poškození průměrný než heviny. A tento tank má stejný a brzo budu mít snad i vyšší, jo? Takže to je jasně, jasný důkaz. U většiny ostatních mám tak 1800 průměrný poškození, tady s tím mám 2000. Z té 44 mám dokonce jenom 1600, protože to není moc dobrý tank. S typem 50 mám 1700. Pershing, Centurion, Indian Panzer. Indian má asi 1700 a Pershing, Centurion 1800, jo, tady 2000. To není vybalancované, prostě během chvilky přijdete, rozdáte 1000 poškození. Kolikrát hru v četě s ostatními metky. To je masakr prostě, kolik rozdají oni většinou, no tak 2000 poškození jsou rádi, co rozdám já, 4000 poškození. A stříleli jsme úplně to samé v těch samých chvílích, akorát že on je rozdíl, že on rozdá za tu dobu, co já pálím, tak dvě rány. Když to já jich rozdám 4, a než dostaneme se k dalšímu cíli, tak já mám se nabito a se rozdám 4 a on se rozdá 2. To je prostě problém. Jako v současné chvíli tyto tanky můžu rozhodně doporučit, zvlášť pokud jste nějaký jako lepší hráč. Protože opravdu podle mého názoru by nerf potřebovali. Každopádně ale to už bude dost o nerfu, o 69 ovšem. Pokud chcete vidět výsledky, tak můžete kouknout do popisku videa, kde máte buď je napsané, anebo můžete koukat na odkaz. Výsledky točit takové nebudu, protože na to nemá, je to luxus. Protože zabijí hodně času a to je luxus, který se mi v tuto chvíli výrazně nedostává. Takže pokud chcete vidět výsledky, jak je tam máte napsané, nebo se můžete kouknout na odkaz na Waterplace a můžete si je prohlídnout sami. Každopádně to by bylo všechno. Já jsem byl Gotvi a čau.